Stejskalo se mě, abych pravdu řekl. Před 8 lety jsem tu byl a rád na to vzpomínám. Takže tam nebylo žádné rozhodování, jsem říkal, jo, půjdu. Já mám rád věci neočekávané a mám rád, když je trošku takový rejpavej, tak já to mám rád, i takový humor. Tak jsem zvědavý a takový to napětí a vzrušení z toho mám, to je pravda. Já se přiznám, že teď žádná mě nenapadá. Na tím jsem nepřemýšlel. Těším se, zároveň jsem nervózní, dokonce když jsem byl doma, tak jsem si říkal, dělal jsem dobře, že jsem sem šel. Nevím, jaký to bude po 8 letech. Tehdy jsem byl velmi nervózní a teďka taky jsem nervózní.